Takže čus kloci, dneska se nacházíme v hradeckém skateparku. Je teda vedro jako svině, tak snad to půjde jezdit, ale to budeme muset přežít. No. Tak dneska budeme jezdit. Jde dokonce i já, kluci se mi smějou. Jsem dostal novou kolobušku od Chili s titanovýma řidítkama, tady tímhle. A dneska budeme řádit, jezdit a uvidí se. Možná zkusím flera. Tak jdu. Tak hezké koukání. Tak tady máme nějaký package pro kuka. Tak. Tady máš nějaké samolepky a brejle, čili. Máš když tak, nějaký brejle a nějaký promo. Yeah. Máme ježdění za sebou, doufám, že se vám to líbilo, všichni tady diktovali, dokonce bych řekl, že i já jsem dělal dobrý trik, viď? Filip docela koukám a teďka strach, že ho pojedu na závodech. A jdeme asi k vodě, kuci? Ej boj, jdeme k vodě, tak jo. Jsme tady u Opaťáku a jdem se koupat. Jo. Hradecký, vole. Tak to je. Hradecký, vole, černý. V Chorvatsku u Omiše. Ano. Tady vidíte hezké moře, písek, pláže, jako kráva. A docela zvládli jsme to docela rychle, že? Za 3/4 hodiny, tyjo. No. První třídou letecky, tyjo, objednali jsme si, tyjo, letadlo a dorazili jsme do Chorvatska. Takže vítejte v Chorvatsku u Omiše. Je tady slada, ona. Je tady slano, no, tak. Takže tady jsme u takového dobrýho břehu. A kluci tady budou dělat backflipy. No a pak zavolám zase ten vrtulník, aby nás odvezl na letiště a naším soukromým skučop letadlem, pak dorazíme zase zpátky. Tak jo, super. Tak běž, tak si podám zase. Pipičo, kámo. Hele, já letím přes plen. Jako jo. Ty ho to fakt skočil! Jakýho ty jo. To je polet jak svině. Ani ne moc. Co? Já už jsem myslel, že se nepustí normálně. Ačku, ti tady proplesk. Ten zmrt, no a super, a pojď, půjď se a dělej backflip! Yes, kámo! A nemůžu! No, dobře!
Ale to už bylo lepší. Teď už to bolelo aspoň, vole. Už mám červený záda, nebo ne? Ty vole, trošičku. Malinko. Jako plásky jsem plesky, tam. Plesky, ale ne, nepleskej mě, vole. Tak jo, mám jako... Prej se měl počkat s tím, ale mohli jsme vidět ho, jak se převlíká. Tak jo, máme konec dne, hezky jsme si to užili. Hezky jsem si plásnul. A doufám, že nám dáte like, odběr a určitě hoďte koment pod tady tohle video. Mějte se fajn, čau.